Ahoj. S hybridem do Olympie, to je zážitek. To jsi ještě nejel v Olympie s tím Lexusem. No, ty už jsi jel? Nejel. Ještě ne. Ne, nejeli jsme přece. My jsme, já jsem už jel. Pak vystoupili přece. Já jsem už jel, ale ty, no. Ty ještě ne. Ty, ale jak ta nová sorka má úplně jiný logo, ne na tom Olympie. No, jasně. Počkej, to je 510, lej ten. To je 506. On má jiný růz, už jsi říkal. Ale koukám, že mají na tu roletu, že mají novou. Vidíš? Předtím tady přece byla ta jiná. Že to mělo takový to chlupatý, jako dole. Pamatuješ? Jo. 506, to mají novou roletu. Se natočím jízdu zpátky. Jo. Normálně na plutu, ne? Jo. Kolik to má vůbec dojezd, ty baterky? 25 km. A když jdeš zase 25 km můžeš jet, no. A když jdeš zase drát, tak mi to zase nabíjí. No to se ti při jízdě, když to máš na drátech, tak se ti to nabije. To se ti vždycky nabíjí během jízdy na drátech. Ale to se nabíjí rychle, ne? Jo. To se ti nabíje normálně rychle. Tady to hezky rozjíždí, ale už ty semper, je to hezky plynulý, ne? Sempertýny. České silnice. No, to je katastrofa. Kamkoliv jedeš, to všude díra, všude hrboly, a šupy, tohle tam. Nová sorka a už se to dodělávají kubiče. No, jasně. Jako ještě fungují, no, jo? Vidíš to, jak to skáče. Ale vidíš, ještě to funguje, ty kubiče. No. Ale třeba dejme tomu za půl roku bylo rozbitý. No. Nebo ani fungovat. Ještě jako skáču, jako v pohodě, ale. To je jedno, natočíš si to. To se střívám na kapiu. No. Ale jako fungují v tlumiče. Je hlavně. Ale třeba za půl roku už to bude zničený. Myslím, že jaký, no, u těch Solarisů, jak, potom, jak to tam je vzadu. Ti to jede a jak ti to nadskakuje úplně. Ale to nemá už ani tlumiče. To tlumé se to jako už jenom prostě drničí. Ti to tam... Tam vzadu úplně přeskakuje, to úplně slyšíš, když ti to jede ze zastávky a takový, jak to tam prostě je to, úplně to, to je jak to je šílený. Má zastávka a pak už jedeme konečnou. Ne, Srbická, no a pak Olympie. A kde se to rozjede? Tady už ne, to bude rozjíždět. Jsme už... Tady, to vidíš? Tady je jedna Olympie už konečná. Tam se to rozjíždí, ne už? Ne. On už to rozjel? Jseš normálně na konečný. Ještě ne, tady bude ještě jedna zastávka, ta Srbická. Srbická, no a tam ty, ale tady musí se úplně otáčet. Stojíme. Ty, ale se to musí, ale... Si tady pamatuju tu Asko, jak stavili. Jo. To už jaký dlouho. Docela. Kde máme Srbickou? No, Srbickou máš tady, tady jak je to parkoviště, tak hnedka, vidíš tam, jak je ta myčka, tak tam. Jo. Hnedka u tým, no vidíš, tam máš jízdní řády. A tady hnedka, Srbická. Jo, pak už je Olympie. Jo. Tam jako by už nejde v Olympie, no.
nevím, proč to dělali, to, že tady máš sebitku a tam máš Olympii, to nechápu. No, protože ty lidi, co tady bydlejí, ne, v těch domcích, tak aby to měli blíž, že k čemu budou docházet o to, až od Olympie přímo. Zbytečný, ne? Tam už asi bude čekat i ten. No, jo. Asi jo, no. Ale jako oni mají občas jako i zpoždění, no. Oni tam ale museli dojet s autem, ne? Nebo? No, ale já nevím, jak to mají. Nebo dojíždí autobusem nějaký. Nevím, já nevím, jak to dělají. Každý to dělá jinak, někdo autem, někdo autobusem. No, nevidím tam řidiče, nebo řidičku. No, tak... Přijde, třeba může nastoupit ve městě, nevíš? Hodně na Benešáku střídej. Jo,